Rufe, udělal si prostor na lajně, může centrovat do vápna, centruje ve vápně palo. Perfektní lavička na mě, pánové, 2-0, je rozhodnutý, All-Star vyhrává. Tady tahle ta střela, to byla nádhera, perfektní kombinace, koukněte, sklepnutí od Ondreja, palo jeden dotyk s balónem, druhý střela a brankář Remelaro jenom kouká. 6-0, perfektní výkon od All-Stars. Rozhodnutí hrávali na krátko, palo ve vápně, na zastřeli, obehrál si obránce, teď už jenom brankář, a je tam! Palo, může zvýšit na 2-0, perfektní klička, jenom brankář předí, a je tam! Potřebujete skórovat, zavolejte. Není problém. Brankář vyhazuje, ale dopadá to špatně. Palo má All-Star za palo, může nahrávat, on bude střílet, a je tam! 1-0. Dámy a pánové, toto byla vážně povedená akce. Koukněte, nahrávka do prostoru, uvolnění, otočka. Koukněte se na to ještě z jiného úhlu, otočka a zakončení ve velkém stylu. Tak, takový gol chceme vidět celou sezónu, nespočet. Tohle to byl opravdu velmi rychlý hat-trick, velmi rychlý. Hami, může střílet, odražený balon, palo zpracoval. A tak to ne! To je repce stále překvapovat tady tento kluk. Dio z golmana, ale tak to je chyba, přímo napadá, může skórovat a je tam 1-1. Nádherný, přímo do tyče, líp to trefy nešlo. Víc prostoru už tam prostě nebylo. Danu, jak bude rozehrávat? Volný přímý kop nebezpečí, centruje na krátko a palo růžky takovým stylem zvyšuje skóre. Nádhera. Tak tam já pánové, tento hat-trick nepřekoná nikdo. Tak to rychle za 5 minut. Odražený balón, opět palo ve vápně. Dokonce před vápnem a s takovým úlu přímo do rohu. All-Stars má perfektní formu, neprohráli už 20 zápasů a tady palo, on střílí, to si dělá sranu, ale ho to přeci padlo! Toto jsem ještě neviděl, dámy a pánové! Z takové dálky! Tak dnes už nemůže nikdo pochybovat, že tento hráč si zaslouží vyhrát Ballon d'Or bez konkurenčně hráč sezóny, dámy a pánové, tohle to perfektní akce, sklepnutí od Rufeho a palo už dělal jen to, co umí nejdy, střílel na bránku. Tohle to se děje jenom za 20 let, dámy a pánové, a my jsme měli štěstí, že jsme viděli dneska tady tenhle ten zázrak spolu. Nádherná práce, nádherná práce. O tomhle se bude číst domů. Palo, já si prostor, budeme hrávat. Čili! Klasika toto. 1-0. Nádhera. Dejte mu prostor a on dá gol. Jedno, jestli střílí čelem nebo zády k brance, prostě to tam padne. Prostě dejte mi balón a já to tam napálím. Dámy a pánové, 3-0 pro All-Star, zápas rozhodnutý. Palo, prostor, může skórovat, ta klasická střela, tohle to dámy a pánové, na tohle jsme zvykli. Na tohle už je kurz tak malej, že na to se nevyplatí sázet. Palo a gol, to je klasika. Dámy a pánové, 2-2, centrum do vápna. A palo, ve vápně nůžky, je to pán! Zakončení ve velkém stylu, dámy a pánové, postupuje All-Star do první ligy. Tak tohle je moment, na který jsme všichni čekali.